Jaroslav Chváta. Jaroslav Chváta. Spisovatel a publicista. Esoterika a mystika. Tajemství a neznámá fakta. Konspirace a neznámé síly. Tajné spolky a organizace. Mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více. Pořadu absolutně neuvěřitelné. Na svobodném vysílači CS z plzeňského studia. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Já vás velmi vítám v dnešním pořadu s Jardou Chvátalem, který se jmenuje Jak jinak než absolutně neuvěřitelné. A dnes tu máme už 7. část ze seriálu Speciální vojenská jednotka 177 a je to celkově pořad 176. Takže to je jen pro dnešní pořad, kdy je 15.7.21.07. Pořad je interaktivní, jako vždy, ze svobodného vysílače studia Plzeň, čili můžete zavolat na telefon, případně na Skype psát nebo na mail, kamkoliv, to je celku jedno. Zkuste to, prosím, až na poslední část pořadu, znamená nějakou poslední půl hodiny. Na závěr, abyste moc nepřerušovali Jardovo plynulé, perfektní vysvětlování této problematiky. To si myslím, že Jardo bude vše na začátek, takže bych tě předal slovo a pokud máš něco zajímavého na začátek, co se třeba ani netýká tématu, samozřejmě můžeš, pokud ne, je to na tobě, jak začneš. Děkuji ti za slovo, za předání slova a děkuji, přeji dobrý večer našim posluchačům a divákům všem. Na začátek jenom mám takové jenom dvě informace. Jednak zemřel Peter Peterson, což je jeden z insiderů, který poměrně aktivním způsobem spolupracoval s kolegy ve Spojených státech amerických. No bohužel samozřejmě tady těm lidem, kteří aktivně zažili ty 50. a 60. léta v rámci takových těch různých utajených aktivit a projektů, které probíhaly v té době, což vlastně úzce souvisí s nastartováním tajných kosmických programů, které v té době na přelomu těch 50. 60. let se začaly nějakým způsobem realizovat, tak týká se to také projektu Montauk, Philadelphia a dalších takových akcí, které tehdy probíhaly, tak těm lidem už je nějaký rok a bohužel je potřeba počítat s tím, že k takovýmto událostem bude docházet i nadále. Ono, ale nastupuje zase na druhou stranu nová vlna mladších insiderů v čele s Corey Goodem a Emery Smithem, takže Jason Dreyse a jejich tam více. Takže uvidíme, doufejme, že ta linie informační přerušena nebude. To je jedna věc. Druhá věc, rapidně roste počet žádostí o studně, o vyhloubení, vyhloubení nebo o možnost si jakoby na svém pozemku nechat udělat studeň. A oni, co jsem slyšel, tak nestíhají vůbec pokrývat ty žádosti.
je jich takový množství a ta legislativa kolem toho, nebo v podstatě takový to řízení kolem té studně, protože tam jsem se dozvěděl, je mu třeba udělat legální vrt oficiální, na základě kterého teda jaksi může být rozhodnuto, jestli ta studeň tam bude nebo nebude na tom místě vůbec jakoby existovat. Takže to je taková zajímavá věc, ono se to týká s největší pravděpodobností s tím, jak se stále více hovoří o extrémním suchu v našich podmínkách. Nevím, co by zatím ještě jiného stálo, protože ten nárůst těch žádostí je záležitost zhruba posledního roku. A lidé asi chtějí mít nezávislý přístup k vodě v případě, že aspoň trošičku nezávislý v případě, že by ta oficiální distribuce vody začala být nějakým způsobem omezována. I když ono těch důvodů tam samozřejmě může být mnohem více. Tak, to je tato věc. Další, co tam ještě bylo? Tam ještě tak jako, začala se řešit poměrně zajímavým způsobem záležitost pedofilie ve Spojených státech, protože asi víte, že byl zatčen Epstein, teď nevím, jak John Epstein, nebo teď nevím, jak se jmenuje jménem, což v podstatě byl takový koordinátor tady těchto nechutných, bizarních záležitostí ve vztahu k politickým a politickým špičkám ve Spojených státech, ale i samozřejmě on spolupracoval po této stránce i s lidmi z show businessu a tak dále. Oni ho potom na kauci tuším 300 tisíc, že ho pustili, ale pustili ho jako více mi na tu kauci, ta kauce v těch Spojených státech je poměrně dost rozšířená záležitost. To ale neznamená, že stíhání nepokračuje. Jo? To samozřejmě to řízení s tím člověkem pokračuje dál a tam budou určitě ještě zadrženy další osoby. V podstatě to naznačuje do určité míry, že se spustila aktivně, v té aktivní fázi se spustila v podstatě, jak bych to řekl, se spustil proces, nebo spustil se jakýsi takový, jako taková lavina těch zapečetěných žalob, o kterých jsme se tady taky bavili několikrát, a což je záležitost taky posledních zhruba 2 let, takže je možné, že to začne teď přecházet do nějaké další fáze vývoje a dojde k nějakému už konečně finálnímu, pardon, já se omlouvám. Je to pravda. K nějakému finálnímu prostě rozřešení tady této celé záležitosti a kauzy. To je tato věc. Dále bylo natočeno video. Vidíš to, bych vám mohl to video poslat. Zapomněl jsem ti ho poslat. Mm-hmm. Video objektu TR-3B někde nad Itálií. Aha. Nevím teď přesně nad kterým městem. A tak se tam ten objekt poletoval. A je tam nádherně vidět, jak došlo k aktivaci těch generátorů, které v podstatě umožňují ten časový, jakoby ten nástup v podstatě do té časové tranzice. Jo, tam prostě na tom videu to je velice, velice pěkně vidět. Navíc tedy údajně tady to video proběhlo mainstreamem italským. To znamená, bylo odvysíláno ve státní televizi italské. Je to záležitost taky asi jednoho týdne zhruba.
Aha. No možná Jardo potom, když tak do mailu přes úschovnu, jestli to můžeš poslat, nebo odkaz aspoň na to, to bych zvládl. Jo, pokusím se jako přepošlu ti to nějak, jo, přestávce, pokusím se to dohledat. Jestli to nedaje, tak odkaz, no, to je, to je lepší. Dobře. To je tato věc, potom... jo, Francie oficiálně oznámila ustanovení ředitelství kosmického vojska, něco na ten způsob. To dokonce proběhlo i v našem mainstreamu, tato informace. Oznámil to slavnostně asi před 4 dny, tuším, ten francouzský prezident, jak on se jmenuje, Macron. Takže po Spojených státech a Rusku oficiálně tady tento institut aktivizuje nebo aktivuje i Francie. A toto všechno jsou informace, které jsou vázané na události po 4. červenci letošního roku. A já jsem tady před několika týdny, možná se na to Pavle vzpomeneš, hovořil o tom, že v den oslavy nebo svátku nezávislosti ve Spojených státech dojde k uvolnění postupnému uvolňování celé řady důležitých strategických informací. Ano. A to v souvislosti s určitými konkrétními událostmi. Třeba takovou velice zajímavou událostí je vystoupení velice zásadní, bych řekl, vystoupení českého vědce, profesora a pracovníka CERNu, pana profesora Raka, v mainstreamové televizi u nás, mainstream oficiálním, v půlhodinovém rozhovoru, ve kterém tento vědec hovoří o tom, že naše realita je iluze. Hovoří o tom, že v podstatě člověk může tvořit svoji realitu prostřednictvím myšlenek, prostřednictvím myšlenky. Hovoří tam zmiňuje se v tom rozhovoru o východoazijských filozofických učeních, včetně véd, a o tom, jak současná věda se dostává do bodu objevů a výzkumů, které plnohodnotným způsobem korespondují s mystikou a tady s těmito starověkými filozofickými traktáty. Hovoří tam v té diskuzi o tom, že neexistuje lineární tok času a že v podstatě jsme součástí věčného přítomného okamžiku, že v podstatě minulost, stejně tak jako prostě budoucnost, je iluze. A mnoho a mnoho a mnoho dalších pozoruhodných informací tam je možnost si poslechnout. A to zcela vážně opakuji člověkem, který oficiálně pracuje v CERNu, a je to velice vážený vědec. Profesor, člověk, který vyučuje jadernou fyziku na univerzitních pracovištích, na univerzitách. Na univerzitě, nevím přesně na které, ale prostě vyučuje tady tento obor. A o čem to je? Je to opět o zadání. Je to o tom, že už jsem tady o tom hovořil také před nějakou dobou, že mainstream dostal zadání, nebo dostává postupně zadání, začít uvolňovat pomalu tady tyto záležitosti, tyto věci, které
tady probíráme, a nejen tady, probíráme a učíme se už x let ve skutečnosti z toho globálního hlediska. To jsou ideje a poznatky, které jsou staré stovky a tisíce let. Akorát, že v těch posledních 20-30 letech jak si se znova aktivizovaly tyto poznatky, tyto studnice moudrosti a vědění, aktivizovaly se, přešly znovu do objektivity a nejdříve samozřejmě v alternativě, to znamená v tom alternativním prostředí, a nyní opět zdůrazňují důležitost letošního roku, poloviny letošního roku, protože i ten rozhovor s panem profesorem Rakem proběhl po 4. červenci letošního roku. Můžu říct tu stanici? Nám to nevadí. Na DVTV, ano, což je mainstreamová stanice. Ano. A rozhovor vedla paní Drtinová, která kladla otázky, absolutně neoponovala a v podstatě jaksi ten rozhovor proběhl v poměrně hluboké harmonii vzájemné mezi moderátorem, no moderátorkou v tomto případě, a tím učinkujícím, tím panem profesorem Rakem. Určitě stojí za to si to dohledat, ten rozhovor, je tam v archivu, a podívat se na to, aby jste si to mohli poslechnout a procítit sami, protože já to tady můžu nějakým způsobem zprostředkovat, ale to vůbec nemá ten rozměr, jako když si to vyslechnete napřímo. Takže těch událostí se stalo poměrně hodně. A to by někdo mohl říci, že začíná léto, takže začíná období, které bude na události velice chudé, a není tomu tak. A jak říkám, ten proces je teprve na začátku, rozbíhá se aktuálně, vstupujeme do té nové fáze vývoje v rámci toho projektu odhalení, toho globálního, a celý tady toto bude dále se posouvat a bude se to určitě celé zintenzivňovat v druhé polovině letošního roku, s tím bych určitě počítal. Takže tolik informace na úvod, jo, když se ptal tedy na to, co je nového. Výborně, já určitě děkuju moc i za posluchače určitě a diváky. Tak jo, no a můžeme se pomalu pustit do tématu. Dobře. No jasně, od toho jsme tady přeci, že? Ano. Takže já jsem rád, že si můžeme opět povídat při pondělní večeru. Doufám, že jsi, Pavle, naladěn určitě na harmonické alikvotě. Že na harmonické alikvotě jsou snad dobře naladěni i naši posluchači a diváci. Ano. A my se v tom našem aktuálním, v té naší aktuální sérii pořadu epizod v rámci Absolutně neuvěřitelné, které jsou věnovány cestovatelům v čase. Jedná se o speciální jednotku 177. Posuneme do další úrovně a budeme se věnovat operaci, která měla přímou souvislost s rokem 1945, tedy respektive přesněji řečeno s posledními týdny druhé světové války. John Tutor ve svých materiálech uvádí takovou poměrně zajímavou informaci, a to tu, že dostali
dostali svého času, ta jednotka 187 dostala za úkol zjistit, zda nacisté v rámci Třetí říše, zda nacisté skutečně se dostali k realizaci stroje času, nebo alespoň technologie, která by dalším vývojem a výzkumem mohla přejít do nějakého praktického užívání stroje času v rámci potenciálních cest v tom časovém kontinu určitém. A ty indicie samozřejmě oni měli k dispozici, čili ten velící, ten štáb velitelů té jednotky 177, bylo tam zadání i z určitých nadřazených armádních složek Spojených států, ale co vím, tak tady to tímto tématem se zabývaly i jiné mocnosti světa v rámci naší časové linie v různých časových, hladinách, protože, jak říkám, ty dochované materiály různorodého charakteru, především šlo o materiály, které se stahovaly k technologii Glockt, čili zvon, tak tam to nebezpečí určité bylo, že samozřejmě, nebo existovalo. Takže oni vyslali výpravu, jedna skupina, nebo vlastně tam byly dvě skupiny cestovatelů v čase, se přesunuli do roku 1945. Tady ty dvě skupiny operovaly v časovém údobí od února do dubna, nebo přečeno do května, ne, do dubna roku 1945 na několika místech. A zajímavé tady je, že jedno z těch míst byla i Praha. Součástí té jedné tříčlenné skupiny byl John Tor a operovala tam ještě druhá tříčlenná skupina, která se soustředila na příhraniční oblast Polska, která sousedila v tehdejší době s Československou republikou. Šlo o oblast jeho západního polského Slezska. Ústřední osobou nebo takovým tou osobností, na kterou byl soustředěn na pozornost cestovatelů v čase, byl generál SS Hans Kammler. Já bych tě poprosil, Pavle, o snímek číslo 1. Ano, to je ten muž v té nacistické uniformě, předpokládám, je to on? Ano, přesně tak. Okay. Hans Kammler byl inženýr, on vystudoval několik technických oborů a od určité doby v průběhu druhé světové války měl mimo jiné na starosti veškerý vývoj a výzkum exotických nadčasových technologií s vazbou na takzvané super zbraně. On toho měl na starosti samozřejmě pochopitelně daleko více, ale v podstatě veškerý tady ten exotický výzkum a vývoj jaksi byl součástí jeho agendy a on byl tím nejvýše postaveným generálem, který nesl zodpovědnost tedy za tyto aktivity. Ten Kammler, on byl mimořádně krutým člověkem, který patřil mezi 3-4
nejkrutější a řekl bych nejbestiálnější nacisty v té třetí říši, které jaksi aktivně fungovaly v průběhu druhé světové války. U Kammlera je zajímavé to, že on na konci dubna zmizel. Oficiální agenda hovoří o tom, že spáchal sebevraždu na neznámém místě. Ono těch verzí, které se snaží nějakým způsobem zdůvodnit jeho zmizení, je několik. Každopádně faktem je, že se nikdy nenašlo jeho tělo. Nikdy. To je jedna věc. Druhým faktem je, že úplně naposledy byl viděn v Praze. Proč v Praze? No, protože v Praze probíhala nebo v Praze v rámci teď se nevzpomenu, jak se jmenoval ten strojírenský podnik Letňany. Aero Letňany, že? Nebo tak nějak. Ano, ano. Tak on tam byla utajená utajená sekce, taková utajená divize, která měla na starosti vývoj určitých dílčích komponentů pro pohon exotických objektů diskového charakteru typu Haunebu. A další taková utajená divize byla v plzeňském ČKD. Plzeňské ČKD snad bylo taky někdy? Ano. Plzeňské ČKD, ano. Tak to ani určitě nevím. Určitě. Já jsem dokonce svého času na toto téma hovořil s archivářem ČKD. To bylo ještě v době, než se to rozprodalo, jo, ta fabrika, lidově řečeno, protože teď se to nějak rozparcelovalo a už to není ta ČKD, která byla kdysi, že takový ten ucelený podnik. A pokud teda mám správné informace k dispozici. Mm-hmm. Když tak by si k tomu mohl něco potom říci, ale myslím, já, že tak já nevím, je, že... Já teda nevím, no, ale, že no, by to tady byla taková odbočka na tramvaje, asi to se tady v Plzni dělali, takže něco takového. Asi by přímo byla v Plzni. Aziati tam dokonce něco mají a já nevím, co. Jo, nyní myslíš. Nyní, v současné době. Jo? A já jsem smluvil, jako ten člověk tam byl zaměstnán jako archivář, jako ten generální, před nějakými 20 lety. Jako. Takže to bylo ještě předtím, než se to rozprodalo. Ta firma, ta společnost. A tam on mi právě jako potvrdil, že i tam bylo oddělení, vývojové oddělení, které patřilo pod tu Kammlerovu jurisdikci, jakoby, nebo na ten Kammlerův dohled. A faktem je, že tady tenhle generál často cestoval právě mezi Prahou a Plzní, pendloval. Jo? Hodně často. No a naposledy byl viděn v Praze a ještě byl zaznamenán jeho pohyb druhý den na to, když cestoval z Prahy do Plzně. A to už bylo v podstatě někdy kolem 30. dubna, a ty to říkám jako velice nahrubo, no jenomže on do té Plzně nedojel. Jo? On prostě zmizel na té cestě mezi Prahou a Plzní. Mm-hmm. A jedna z těch dalších verzí hovoří o tom, že padl do rukou že padl do rukou Američanů, anebo že se mu podařilo zbalit
strategické plány, strategickou dokumentaci, které k těm nadčasovým projektům, které se zabývaly především vývojem letecké a raketové technologie, a že se prodal vlastně přes tady tu dokumentaci do rukou Američanů. Nicméně žádná tady z těchto teorií nebyla nikdy jakoby jednoznačně prokázána. A proč to zmiňuji? No protože tady potom začíná poměrně hodně zajímavým způsobem, jak si zapadat do sledu těch událostí operace, která byla vedená tu jednotku cestovatelů v čase, která měla za úkol prověřit, zda Hitlerovi nebo těm nacistům ke konci války se nepodařilo sestrojit technologii umožňující cestování v čase. Měli za úkol prověřit, jakou roli v tom hrál Kammler osobně, a měli za úkol odstranit generála Kammlera. Zlikvidovat generála Kammlera a zničit, lépe řečeno, odvést nebo přesunout v čase veškerou dokumentaci, strategickou dokumentaci k tomu potenciální technologii stroje času, a kdyby se to nepodařilo, tak i zničit. Ano. A já, když jsem svého času se jako hodně zabýval okolnostmi kolem zmizení tady toho generála Kammlera, tak tam člověk narazil na celou řadu velice zvláštních a řekl bych až bizarních okolností, skrytých okolností, o kterých se oficiálně nikdy moc nehovořilo, které jakoby skutečně naznačovaly, že s tím člověkem, s tím Kammlerem se stalo něco zvláštního a že prostě tam kolem toho, kolem té jeho osoby v tom inkriminovaném čase se mohly jaksi aktivizovat určité velice zvláštní události a situace. Já bych tě, Pavle, poprosil teď obrázek číslo 2. To je, Jardo, ten zvon? Ano. Ano, dobře. Já tak, to je náčrtek, jenom schéma. Ano. Tady ten náčrtek pro nás bude hodně důležitý ve vztahu k jiné události, ke které došlo v 60. letech ve Spojených státech a která vyšla ve známost jako případ Kecksburg. Ale k tomu se dostaneme záhy. Vrátím-li se k té cestě v čase do roku 1945, tak je potřeba tady samozřejmě upozornit na to, že již v roce 1935 vznikl velice zajímavý koncept prezentace chování nebo prezentace ano, chování jevu, který vešel ve známost jako červí díra. Později tady tento koncept byl označen, nebo dodnes v podstatě nese takové pracovní název Einstein-Rosenův most. A Einstein-Rosenův most z toho důvodu, protože zatímto velice nadčasovým, takovým velice revolučním pohledem na existenci jevu, zvaném červí díra, stál Albert Einstein a Nathan Rosen. A proto ten název na památku nebo na počest tady těchto dvou vědců. Když hovoříme o červí díře, když zmiňujeme tady tento pojem, tak je potřeba mít neustále na mysli, že existuje podstatně velký rozdíl mezi strukturou a chováním do určité míry i červí díry a černé díry.
kdy červí díra není to samé jako červí díra. Ta základní rozdílnost spočívá v tom, že červí díra, tento jev, s tímto označením se stahuje na mikroskopické, mikromolekulární a mikroskopické prostředí, to znamená na mikrosvět, kdežto černá díra se jednoznačně jede o jev, který se jednoznačně vztahuje na makrosvět, čili na prostředí makrosvěta, neboli kosmu, či vesmíru, můžeme-li to tak nazvat. A existuje celá řada velice zajímavých pramenů, které se pomalinku a postupně odhalují a odkrývají, naznačující, že nacisté, a to je na tomto bizarní, skutečně mohli stát na prahu, na hranici průlomových objevů vztahující se k aktivnímu nebo k schopnosti aktivně se pohybovat po časové ose, a respektive nejen pohybovat, ale tím pádem i ovlivňovat časovou osu a případně zakládat vektory pro vznik nových časových os v rámci paralelních realit ve vztahu k té naší dominantní hlavní páteřní realitě, se kterou jsme prostřednictvím svých vědomí a své spirituální, integrální, energetické podstaty součástí. A oni měli obrovský strach. Mám na mysli tu jednotku 177 cestovatelů v čase. Měli obrovský strach, že by skutečně ze strany těch nacistů k nějakému pokřivení ve struktuře časových os mohlo záměrně dojít. Kort, když druhá světová válka se chýlila ke konci a v podstatě všichni museli vědět, snad mimo šíleného Hitlera, ale všichni museli vědět, že konec, definitivní konec třetí říše, říkám třetí říše, nikoliv čtvrté, ale třetí říše. Konec třetí říše je záležitostí několika týdnů, maximálně měsíců. A víme velice dobře, jak to vypadá, když subjekt je zahnán do kouta. A v takovém případě potom takový subjekt, ať už je to cokoliv, je schopen jaksi v rámci svých rozhodnutí jít i do velice šílených prostě aktivit. A oni tady tomu chtěli samozřejmě zabránit. Ukazuje se dneska, tady bych chtěl odkázat posluchače a diváky na celou řadu jiných velice zajímavých zdrojů. Když by byl zájem, tak je můžu potom tady odcitovat. Ale pokud by byl zájem, abyste si mohli nezávisle dohledat ty patřičné informace a prostudovat si je, tak se ukazuje, že projekt Zvon, D-Glock, byl rozdělen ten výzkum do několika pracovišť, přičemž zhruba dvě třetiny tady těchto pracovišť se nacházely v polském Slezsku, v příhraničních oblastech s Československou republikou, a jedna třetina těch pracovišť byla různým způsobem rozházena po České republice mimo velká města. Takže určitě žádné z takových pracovišť se nenacházelo třeba na území nebo v katastru Prahy. Co se týče Prahy, a když jsem zmínil Letňany a
když jsem prostě zmínil tady tyhle ty různá pracoviště, tak tam ten výzkum byl vázán na Haunebu, to znamená na diskovité létající objekty na časového charakteru a nikoliv na zvon, na projekt zvon, protože ten projekt zvon to bylo ještě něco o několik řádů někde jinde, úplně něco jiného. Šlo o zařízení, šlo o stroj, který byl dle všeho, když teď uvedeme do syntézy a seskupíme informace ze všech možných zdrojů, pokud možno relevantních samozřejmě zdrojů, které máme k dispozici, nebo alespoň trošičku relevantních, tak šlo o stroj zvonovitého charakteru, který byl vyroben z extrémně odolného a velice těžkého, to znamená molekulárně hustého, husté kovové slitiny. Objekt byl zhruba 4,5 metru vysoký a u patice, to znamená v základně, asi 2,75 metru, 2,75 metru široký. Součástí té technologie byly dva protiběžně rotující válce, které byly naplněné tekutinou nebo substancí, tekutou substancí rtuťovitého charakteru, jakoby rtuťovité konzistence, ale nešlo o rtuť v žádném případě, která vytvářela modravou luminescenci. A tato substance v těch materiálech, které se podařilo zachytit, šlo ale jenom o dílčí části těch materiálů, protože bohužel velká většina té dokumentace nenávratně zmizela a s největší pravděpodobností se alespoň dle mého názoru nachází v prostředí utajených pracovišť Spojených států a Ruska, možná ještě někde třeba v Jižní Americe, ale rozhodně ne už u nás. Hovořilo se o tom, svého času se spekulovalo, že by v rámci takzvaného štěchovického pokladu pan Mužík a tak dále, určitě si Pavle na to vzpomínáš, na tu aferu kolem toho, že by tam možná mohla nějaká dokumentace ještě se tady k tomuto projektu vztahovat. Ale každopádně ta tekutina, ta luminescenční modravá tekutina rtuťové konzistence se jmenovala Xerum 25, nesla teda pracovní název Xerum 25 a byla skladována ve speciálních nádobách. Ta tekutina, ta substance byla určitě radioaktivního charakteru, určitě produkovala nějakou radiaci, protože charakter těch nádob a místo, kde ty nádoby byly umístěny, nasyčoval tomu, že zde byla aktivní snaha o odstínění, o maximální možné odstínění té radiace. Zajímavé na tom je, že uvnitř tady této technologie se potom nacházela ještě další samostatný systém, ve kterém cirkulovaly další substance, šlo především o peroxid thoria a peroxid berylia. A interakce thoria a berylia, které tam docházelo, šlo o řízenou interakci, tak v důsledku té interakce docházelo k produkci poměrně velkého množství energie, nebo pro nás, řekl bych, enormního množství energie, i když přesné informace, přesná čísla nemáme k dispozici, ale hlavně docházelo, jak už jsem zmínil, i k produkci extrémně nebezpečné radioaktivity, která evidentně způsobovala a způsobila tedy mnoho zdravotních problémů, a to nejen mezi takovým tím pomocným personálem, který na tom byl nejhůř, protože byl ta radiace vystavován prakticky permanentně, také to podle toho potom vypadalo. A bohužel tady je potřeba zmínit, že součástí toho pomocného personálu byly většinou skupiny jedinců z koncentračních táborů, vytipované skupiny se středoškolským nebo vysokoškolským vzděláním, které v podstatě tímto způsobem byly
odkázání na smrt, protože míra přežití údajně tady v těch v tom prostředí, kde se nacházela ta technologie Diglock, byla asi 4 měsíce. A bohužel, nebo bohužel, jedno z nejpreferovanějších pracovišť, kde údajně se přímo nacházela, kde probíhala kompletace toho Diglock, kde byly sváženy ty dílčí komponenty ještě z jiných pracovišť, například z Československé republiky, tak té kompletaci mělo docházet v podzemní bázi, v podzemním pracovišti, které bylo součástí dolu Václav v polském Slezsku. A tady také došlo k takovým těm největším, jakoby nejmasivnějším úmrtí ze stran bohužel těch nešťastníků, kteří byli z těch koncentračních táborů povoláni k nějakým těm pracím, pomocným pracím na tom projektu. Ale ukazuje se, že se zdravím na tom nebyli dobře ani samotní nacističtí vědci, mnozí. Navíc, když se chýl konec druhé světové války, tak Kammler nechal postřílet v podstatě všechny ty, kteří tam nějakým způsobem vytvářeli nějaký kontakt nebo měli nějaký kontakt tady s touto technologií. A údajně on nedělal žádný rozdíl mezi těmi lidmi z těch koncentračních táborů a mezi německými vědci. Prostě tam skončili pod kůlkou. Bohužel úplně všichni. Jo. No, nicméně ta expedice, která cestovatelů v čase, která byla vyslána toho roku 1945, odstartovala v roce 2033. To znamená, že tady tento projekt byl odsouhlasen a byl zrealizován v roce 2033. To znamená z našeho úhlu pohledu v naší budoucnosti. Přičemž ti cestovatelé v čase se z roku 2033 přesunuli do toho roku 1945. Za tímto účelem byly vyslána dvě plavidla TR-3B, která úspěšně provedla skok v čase zpět do, teoreticky řečeno, do historie. Samozřejmě, než tady ta operace byla realizována, tak účastníci tady té cesty, tady tohoto projektu, byly to dvě skupiny po třech lidech. Jak jsme si řekli už dříve, tak cesty v čase byly realizovány primárně ve skupinách po třech jedincích, tak ti lidé museli projít velmi náročným, velmi precizním výcvikem. Museli perfektně umět německy, byli seznámeni s těmi všemi důležitými historiografickými profily společnosti v roce 1945. Měli detailně nastudovanou psychologii a mentalitu těch nejvýše postavených nacistů, protože tady existovala vysoká pravděpodobnost, že mimo Kammlera mohou se dostat do kontaktu s jinými vysokopostavenými nacisty. Takže samozřejmě oni museli být na všechno perfektně připraveni. Vystupovali ti účastníci tady toho načasového projektu tohoto vystupovali jako členové SS,
se speciálním posláním jako chráněnci Alberta Speera. A Albert Speer, o něm lze si také nastudovat celou řadu informací, byl také vysoce postavený nacista s tím, že on v podstatě jakoby jako nezávislá osoba nebo nezávislá osobnost dohlížel nebo měl právo dohledu a případných korekcí ve strategii a taktice výzkumu a vývoje nadčasových technologií, které byly pod dohledem toho Kamlera. Předpokládalo se, že Kamler mohl tajně jednat se Spojenými státy. To je ta jedna z těch hypotéz. A předpokládalo se, že určitě bude mít u sebe dokumentace, důležité strategické dokumentace, které byl ochoten předat Američanům za možnost tedy dostat se do Spojených států a změnit si svoji vlastní identitu. Prostě předpokládalo se, že Kamler bude chtít si maximálně navýšit svoji vlastní hodnotu pro Spojené státy. A i z tohoto důvodu zřejmě dal pokyn k zabití ostatních vědců, kteří měli nějaké dostatečně velké dostačující informace o projektu Zvon, protože samozřejmě chtěl být v tomto ohledu jakýmsi solitérem, aby prostě měl exkluzivní pozici při tom vyjednávání s těmi Američany. Mm-hmm. Úkolem té jednotky cestovatelů v čase, té jedné konkrétní jednotky, bylo zachytit generála Kamlera a pokusit se ho přesunout v čase do roku 2033, kde by byl potom pacifikován a kde by byl vytěžován následně a na základě dodatečně získaných informací se potom další operační aktivity cestovatelů v čase v tom roce 1945 měly zpřesnit a zkonkretizovat. Ano. Mm-hmm. Důležité tady je zmínit, že ústředí ztratilo poměrně záhy poté, co se ohlásili prostřednictvím těch specifických čipů. My jsme je tady posledně ukazovali na fotografii, to jsou ty RTTD, mm-hmm. RTTD čipy, tak oni se ohlásili s tím, že tedy bylo dosaženo cílové časové hladiny, ve kterých tedy měli operovat ti jedinci, ale potom po několika dnech s nimi byl ztracen kontakt. Ten kontakt jaksi přestal fungovat, což byl poměrně problém. Jedna skupina, jak už jsem řekl, operovala v Praze a byla to ta skupina, která měla za úkol specifikovat generála Kamlera. Druhá skupina operovala v oblasti dolu Václav ve Polském Slezsku a tato skupina měla za úkol pacifikovat přímo technologii zvonu, D-Glock. Ta skupina, která operovala v prostředí dolu Václav, nepřežila, byla zastřelena. Těla všech tří cestovatelů v čase byla nalezena v hloubce asi 25 metrů pod zemským povrchem v jednom z předsunutých podzemních objektů dolu Václav.
ta těla byla zajištěna druhou skupinou, která operovala v té Praze a která potom dostala dodatečný úkol, pokud si chce vyhledat a najít své kolegy, kteří se nehlásili. Nebylo možné mrtvá těla přesunout v čase z určitých důvodů. Došlo tedy k odstranění RTTD čipu z jejich těl, tak, aby nepadly do rukou kohokoliv v podstatě. V tom roce 1945, už to byli Rusové nebo Poláci. Nacisti už asi těžko, protože tam už neměli na to čas moc, byli ve fázi stahování se tady z této oblasti. V podstatě oni utíkali, stahovali se zpátky do Německa. Zajímavé na tom je, že v tom materiálu, který jsme dostali, je zmíněna pacifikace Kammlera. Není ale, nejsou tam zmíněny podrobnosti kolem tady této pacifikace, kolem té eliminace toho generála Kammlera. Nevíme tedy dost dobře, jestli ho zabili, jestli byl zastřelen a tělo bylo nějakým způsobem zlikvidováno tak, aby nebylo nalezeno, a nebo jestli se jim skutečně podařil ten přesun zpět do roku 2033, že tady ten generál Kammler byl živý, přesunut do budoucnosti, do toho roku 2033 k dalšímu opatření. Ano. Každopádně vývoj dalších událostí naznačuje několik pozoruhodností a zvláštností. Celý tento příběh má pokračování na území Spojených států o nějakých necelých 20 let později, kolem roku 64-65. K tomu, k těmto událostem, k tomuto pokračování toho našeho příběhu, bych se rád dostal po přestávce, kterou bychom mohli vyplnit nějakou písničkou. Ano, slyším, já jsem měl tady mikrofon jenom. Dobře, takže to asi teda znamená, že teď dáme písničku. Já tam dám jednu trošku delší, protože já si potřebuji odskočit pro pití. Takže 7minutovou písničku. Erdo, vadí to? Nevadí, že ne? Je to v pořádku. Proč by mi to vadilo? No tak, aby zůstalo víc času na vyprávě. To se spíš zeptej naší diváků a posluchačů, jestli jim to nebude vadit. Já si myslím, že jim to vadit nebude. Je to krásná písnička, pomalá, od kapely Harlet, kterou jsem dlouho nehrál, takže ji tam teď šoupnu. Pak to tady máme, tady. Tak, a za 7 minut zase tady zpátky. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype spcs@vysílání. Totiž ten den, toho dne, došlo k sledu velice divných věcí. Nejdřív vypadl elektrický proud, takže celý Kecksburg a přilehlé okolí zažilo nefalšovaný blackout, ponořilo se v podstatě do tmy, nebo respektive přestal fungovat elektrický proud, jednoduše řečeno. Potom lidé uslyšeli zvláštní zvuk bzučivého charakteru, který se nesl atmosférou, aby po zhruba dalších 8 minutách tisíce lidí, a to nejen v Kecksburgu, ale v dalších 6 státech z Ameriky, USA, viděli na obloze lesklou ohnivou kouli,
která se řítila směrem k jeho západnímu horizontu. Tento objekt, respektive tato ohnivá koule, se přehnala nad oblastí Detroitu, Michiganu, Windsoru, dokonce i Ontária. To znamená, zasáhla částečně i nejjižnější oblasti Kanady, aby udělala smyčku, jakousi obrátku, takovou jako o 180 stupňů se v letu obrátila a směřovala v další fázi svého pohybu k jihu nad Pensylvánií, přičemž objekt zhavaroval několik kilometrů za městečkem Kecksburg, asi 60 kilometrů jihovýchodně od Pittsburghu, v lese. Lidé viděli mimo to modrou kouřovou stopu, která se táhla z lesa poměrně hodně vysoko do atmosféry. A tady tento namodralý kouř, takový velice hustý, husté konzistence, se táhl daleko, daleko, daleko nad městečkem a mizel v podstatě v dálce, aniž by došlo k nějakému rozpuštění tady toho dýmu. Ten dým neustále udržoval hutnou konzistenci. Vytvořil v podstatě během několika následujících minut chvost, takový pás, takový chvost na modralí, který se táhl přes celou oblohu až dozadu k horizontu. Já bych tě, Pavle, poprosil nyní o obrázek. Jsi tam? Haló? Ano, jsem tu, jsem měl vyplej mikrofon. Ano, v pořádku. Bych tě poprosil o obrázek konstrukce, která se váže k dolu Václav v Polsku. Ano, já už jsem jí zapomněli. Tam, já už jsem jí tam, když jsi se zmínil, tak jsem jí tam na chvilku už dával. Takže tak, tam toto je konstrukce nebo torzo konstrukce, která je nazývána Henč a která se nachází v lokalitě dolu Václav v Polském Slezsku, v místech, kde měl být údajně v podzemních prostorách experimentálního výzkumného pracoviště umístěn na technologie zvonu. Předtím, než samozřejmě se tedy s největší pravděpodobností dostala do rukou vědeckých pracovníků Spojených států. Abych poprosil další o fotografii. Dáme tam, jak to odváží patrně americkými vězi. Ano, toto je exkluzivní fotografie, skutečně exkluzivní fotografie v tom, že podle těch informací, které máme k dispozici, je to fotka, kterou učinili agenti, nebo respektive účastníci jednotky 177 cestovatelů v čase, kteří do oblasti Kecksburgu v roce 1965 vytvořili nebo realizovali samostatnou výpravu v čase. O tom budeme hovořit detailněji příští týden. A na této fotografii je vidět objekt zvonovitého charakteru a armádní vozidla, přičemž na návěsu je tady tento objekt přesouván z lesního porostu přes louku do nejbližší vojenské základny a potom údajně byl tady tento objekt dislokován na základně Wright-Patterson. Všimněte si velice dobře tvaru, toho žaludovitého tvaru, tady tohoto objektu.
Přičemž tady to na té fotografii černobílé není úplně až tak zřetelné, ale v tom spodním lemu, takovém jaksi vypouklém, v tom rámu spodním, v té obrubě, jsou zvláštní značky, připomínající hieroglyfy. Zajímavé tady na tom je to, že struktura a charakter těchto hieroglyfů je analogický hieroglyfům, které byly nalezeny na fragmentech neznámé kovové slitiny, která patřila havarovanému objektu z roku 1947 v Roswellu. To by samozřejmě tato okolnost by dávala potom zapravdu doktoru Ferlovi, který je znám svojí velice zajímavou a vysoce sofistikovanou hypotézou vztahující se k problematice Roswellu, kdy tedy tento vědec je přesvědčen o tom, že to, co hovorilo v Roswellu, byla ve skutečnosti nacistická technologie, která byla experimentálně testována a která se jaksi vymkla z ruky a skončila potom její část nebo v troskách potom skončila na ranči pana Merzla v nedaleko městečka Roswell. Tady je kniha stěžejní publikace, nevím, jestli to bude vidět, doktora Ferla. Která se zabývá právě tady touto hypotézou v kontextu s případem Roswell. Toto je samozřejmě velice zajímavá okolnost. To znamená, myslím, ty hieroglyfy tam, které se nacházely na tom žildovitém útvaru v té spodní části a které jsou shodné s těmi hieroglyfy, které byly v Roswellu nalezeny. Tam na tom předcházejícím schématu toho projektu, té technologie zvon, kterou jsme už ukazovali, nevím, jestli bych tě mohl poprosit ještě ukázat jednou to schéma, Pavle. Teď ale nevím, jaký, myslíš ten obrázek, ano? Mm-hmm. Ano. Ano, ano, já se kouknu, kde to mám, a to bude, ano. Děkuji. Tak tady toto schéma bylo vytvořeno na základě určitých jakoby svědeckých výpovědí, ale ono to je neprůkazné, protože skutečně se má za to, že všichni ti, kteří očividně vešli do kontaktu s tou technologií, byli zastřeleni na místě. Poté, co nacisté prchali před Sověty z té oblasti. Údajně ale se našlo, nebo Poláci, polská zpravodajská služba, slýchala na začátku 50. let několik jedinců, kteří na vlastní oči údajně měli tady tuto technologii vidět a přežili teda tu tragédii, která se tam potom odehrála. A všimněte si, to je hodně zajímavé, že tady na tom lemu, v té spodní části, jsou také naznačeny určité symboly, sled určitých symbolů či jakýchsi hieroglyfů. Ano. Takže určité souvislosti zde jsou naznačeny, zde jsou existující a je potřeba samozřejmě brát v potaz, protože toto určitě nelze brát na lehkou váhu. Myslíš, když ty tak zmiňuješ tady ty symboly, že kdyby tam ty symboly nebyly na těch objektech, takže by to jako nefungovalo, nebo to je nějaká značka, nějaký logo, nějaký firmy? To je dobrá otázka. Ty symboly totiž oni, když byly zkoumány, a mám teď na mysli ty rozvelské symboly, když byly zkoumány,
americkými vědci. Byl na to v 50. letech a potom i v 60. letech ustanoven speciální vědecký tým. Tak se jaksi zjistilo, že mají nápadnou takovou jakousi fémonologickou schodu s babylonským nebo se starobabylonským písmem. Se starobabylonskými hieroglyfy. A teď by si někdo řekl, Ježíš Maria, jak to vůbec, to je totální chaos. Jak může rozvel souviset se starým Babylonem a už vůbec jakby potenciální objekt v Kecburku a projekt Zvon mohl souviset s Babylonem. No ale vzpomeňte si, a to je velice důležité, vzpomeňte si na agendu Marie Orsič, která byla zapojena do aktivit spojených, výzkumných aktivit spojených s nadčasovou leteckou technologií a která tvořila dokumentaci, technické zápisy ve stavu, v mediálním stavu, to znamená ve stavu jakéhosi rozšířeného vědomí, v sumerském jazyce, v sumerském písmu. A sumerská civilizace byla, a teď když to řeknu to velice hrubě, velice nehrubo, byla součástí Velkého Babylonu. To znamená, byla součástí území, no, nacházela se na území Mezopotámie, ve místech, ze kterého vzešel starobabylonský fenomén s vazbou na takzvané velké dílo věků a v podstatě všechny i soudobé takzvané tajné organizace, společnosti a společenství mají metodologický, filozofický a strategicky vedené kořeny na starý Babylon. Takže ono to totiž spolu všechno minimálně do určité míry zajímavým způsobem souvisí. Jen je potřeba umět, nebo mít tu schopnost poskládat jednotlivé střípky, zdánlivě nesouvisející a vytržené z kontextu, do ucelenějšího obrazu. A v tu chvíli se nám ten obrazec, nádherný poměrně velice hezkým, zajímavým způsobem ukáže. Ano. Takže ano, ty hieroglyfy mají určitě své opodstatnění a v našem případě nám spojují jev v Kecksburku z roku 65 s událostmi v Roswellu v roku 47 s vazbou na výzkum a vývoj nadčasové letecké, především letecké a možná i kosmické technologie, utajené, přesně tajené, v nacistickém Německu s tranzicí filozofickou, fenomenální a řekl bych i jakousi logistickou tranzicí do Mezopotámie a starého Babylonu, Sumeru, v kontextu dále pak s potenciálními mimozemskými aktivitami a mimozemskou injektáží vědomostí, informací, určitých datových prostředků, které byly zaimplementovány v prostředí našeho světa, v prostředí naší planety. Navíc tady pořád bychom neměli zapomínat, na to, že ten potenciální mimozemský faktor mohl disponovat schopnostmi se pohybovat volně po časové ose. Čili
ta samá skupina mimozemských rezidentů mohla operovat v prostředí starého Babylonu a Sumeru a ta samá skupina mimozemských rezidentů mohla kooperovat s určitou intelektuální infrastrukturou nacistického Německa ve 30. letech a v průběhu druhé světové války. Konec konců byli to zase špičkoví vědci Třetí říše, které se díky projektu Paperclip a Odessa, já nevím, jakých dalších aktivit, dostali do Spojených států a záhy zde zaujali velmi důležité a významné strategické pozice ve dvou velice důležitých oblastech národní infrastruktury. Ve vědě, respektive výzkumu. A tady bychom mohli jmenovat například založení agentury NASA mohli bychom vyjmenovat doktor Debus a další širokou plejádu nacistických raketových inženýrů, kteří potom pracovali v NASA. Ten jeden z nich, že to dotáhl až na ředitele NASA ve své době. Byl to ten Peneminde, šéf výzkumu v Peneminde. Teď mi padlo jeho jméno. To já si vzpomenu se za chvilinku. To byla jedna oblast. Druhá oblast byla armáda, že? A zpravodajské služby především. Kdy mnoho řekl bych vysoce postavených zpravodajců Třetí říše nakonec nastoupilo do služeb Spojených států a stali se, a to i z toho důvodu, že měli k dispozici velmi rozsáhlou zpravodajskou agendu, funkční zpravodajskou síť vůči Sovětskému svazu tehdejšímu. A Sovětský svaz se po druhé světové válce stal jaksi hlavním nepřítelem, hlavním geopolitickým protivníkem Spojených států a Spojené státy v tom nutně potřebovaly využít potenciál, datový potenciál nacistických zpravodajců. No a z toho důvodu jim nezbylo nic jiného těm Američanům, než prostě naverbovat tady tyto nacistické zpravodajské důstojníky do svých vlastních služeb v rámci se nově utvářející CIA, která nahradila OCC, že? A která fungovala během druhé světové války. Takže, jak říkám, je to všechno prostě propojeno se vším. Ten vědec, který se stal ředitelem NASA, byl von Braun, že? Jsem si vzpomněl, von Braun. Werner von Braun. Že? Nakonec to byl Werner von Braun, se kterým potom na začátku 70. let investigativní novinářka Rozinová dělala rozhovor a byl to ten von Braun, který řekl, že až přestane účinkovat paradigma studené války, tak nastoupí paradigma teroristů, jako paradigma terorismu, mezinárodního terorismu. Až přestane účinkovat paradigma mezinárodního terorismu, tak nastoupí do hlavní role paradigma zlých mimozemských bytostí. Ano. A to řekl doktor Werner von Braun, to řekl na začátku 70. let. V té době mě bylo 5 nebo 6 roků, když to říkal. Ano. Takže tady je vidět, že tito lidé, tito jedinci, měli hluboké vědomosti a hluboké znalosti z hlubin podsvětí, dalo by se říct globálního podsvětí, z toho šedého governmentu,
který utváří matrici geopolitiky a v podstatě takového toho, řekl bych, oduší, pocitového oduší našeho světa. A to by nás zase přivedlo potom zpátky do současnosti a mohli bychom teď na to navázat zase tím, co se děje v současné době, ale to už by bylo nad rámec tady tohoto našeho aktuálního tématu. Pojďme se ale vrátit zpátky k tomu Kecksburku. Tam velice zajímavou roli, jak si stvárněla rozhlasová stanice VGB, která byla to místní rozhlasová stanice, která realizovala sérii rozhovorů s očitými svědky, kteří se dostali na místo pádu objektu v tom roce 65 nedaleko Kecksburku, dřív než armáda. Protože Kecksburk je zajímavý tím, že je to případ, kdy se na místo havárie dostalo poměrně velké množství lidí dřív, jak příslušníci armády, kteří potom samozřejmě to místo zajistili. Než se tam ta armáda dostala, tak bylo pořízeno poměrně velké množství fotografií, protože v tom 65. roce ti lidé už v celku, tam nebyl, v tom období nebyl problém vlastnit fotoaparát. A tam potom došlo k tomu, že, což muselo být teda docela šílené, zpravodajci a myslím tím vojenští zpravodajci chodili barák od baráku po městě a pod hrozbami různorodého druhu se snažili zastrašit a vyděsit místní lidi k tomu, aby odevzdali fotoaparáty s nafocenými filmy, kde byly tedy jaksi snímky z pádu tady toho objektu. A co vím, tak se jim nějakých 90% toho fotografického materiálu skutečně podařilo zabavit v průběhu následujících dní. A tady ta fotka, a jako ta černobílá fotografie, nevím, jestli jsi tam znovu dal s těmi vozidly. Ano, já jsem ji zvětšil, aby porovnal s tím kreslením, aby to tak, bylo výborně, vidět. Výborně. Tak tady je samozřejmě otazné, jestli je to fotka, kterou pořídili ti cestovatelé v čase, jednotky 177, ale takhle nám to bylo prezentováno, ale já to nerozhodnu, já nemám prostředky, abych to dokázal. A nebo, jestli se jedná o fotografii, kterou se podařilo uchovat, která nebyla zabavena těmi zpravodajci a prostě po generace, nebo po tu jednu generaci prostě byla někde schovávaná a potom tedy někdo našel odvahu a zveřejnili. Jo. Ale každopádně, ať se jedná tak nebo tak, ať jde o ten nebo onen případ, jde podle mého názoru na 95% o originální fotografii a velice, velice vzácnou, protože tady těchto fotek z převozu toho objektu moc není. Jo. Takže ten a teď dál k tomu Kecksburku. No, když to porovnáte s tím schématem technologie zvon, tak neříkám, že to je úplně přesně pintlich stejné, ale ta analogie tvarová tam si myslím je evidentní. A teď ty závěry, já se tomu Kecksburku hodně věnuji, protože v jedné ze svých knih mu chci věnovat jednu kapitolu celou tady tomuto případu, takže já tady teď jsem nashromáždil poměrně velké množství materiálu kolem Kecksburku a považuji ten případ Kecksburk za jeden z 10 nejzajímavějších událostí 20. století tady tohoto typu, kam třeba patří případ Redlandsamského lesa, kam třeba patří případ Socorro,
kam patří samozřejmě případ Roswell. Těch případů je asi 10. A když dáme tu osu, když si vytvoříme jakousi osu událostí, osu indicí, možných indicí, tak tady z toho, jak se logicky vyplývá, že ti Američané mohli nějakých 20 let pracovat v utajení, pochopitelně, na dalším vývoji a výzkumu tady toho prototypu, jehož základy dali dohromady ti nacisté ve třetí říši a nestačili už, jak si tu technologii uvést do plně funkčního stavu. Což ale samozřejmě nezabránilo Američanům, aby potom v tichosti na tom výzkumu dál pokračovali a po 20 letech, v konci roku 65, v konci 65. roku, se nepokusili prakticky tady tuto technologii otestovat. A jak vidno, pakliže k tomu došlo tedy, tak se jim ta technologie jednoznačně vymkla z řízení, vymkla z ruky a způsobila to, co způsobilo. Ono to totiž ve skutečnosti mohlo způsobit daleko větší katastrofu, než to, co to způsobilo, protože výpadky elektřiny byly zaznamenány 30 minut před tím, než nad tou či onou lokalitou prosvištěl tady tento objekt. To znamená, že muselo dojít ke kontinuálnímu nabourání elektromagnetických polí přenosové sítě, ale o několik desítek minut dříve, než nad tou lokalitou, než v tom pásu, proletěl ten objekt. To znamená, že tam muselo dojít asi s největší pravděpodobností k malým časoprostorovým otřesům, k malým prostoročasovým trhlinám, k otřesům. Přičemž to vidím tak, že ten objekt se měl dostat do aktivního pohybu v čase, na časové ose. On se dostal z pohledu tady této exotické fyziky na hranu, ale nepodařilo se překonat tu časovou bariéru. Došlo tam k nějakým problémům. Díky tomu se to celé vymklo z ruky, ten projekt. Došlo tam k strukturálním otřesům v časoprostorové matrici. Nakonec ten objekt jaksi ztratil dynamiku, ztratil energii a zhavaroval jako obrovská dělová koule, dalo by se říci. Gigantický, jako zhavaroval v tom lesním porostu nedaleko toho Kecksburku. Teď si představte, kdyby tady tento objekt jenom technicky, jako řečeno, jenom jako hmota, jako hmota, neskončil v tom lese, ale skončil někde mezi baráky v tom Kecksburku. A tomu hovořím jenom o kinetické energii té hmoty, protože pokud si dobře pamatuju, tak ten objekt, když ho nakládali a převáželi, vážil kolem 2,5 tun. Jo. Znova, tady bych chtěl zmínit to, co jsem říkal jednou na začátku našeho povídání, a to je velmi vysoká molekulární hustota té kovové slitiny, ze kterého ten objekt byl, ten zvon, ta technologie byla, ten korpus té technologie byl vytvořen. To by samozřejmě odpovídalo potom i poměrně velké hmotnosti ve vztahu k rozměrům toho objektu. Samozřejmě, jak to potom s tím objektem z toho Kecksburku dopadlo, to už se pochopitelně neví, protože ty poslední informace hovoří o převozu na základnu Wright-Patterson a evidentně ten objekt v následujících desetiletích nebyl asi s největší pravděpodobností znovu uveden do nějaké žhavé testovací fáze.
nelze vyloučit jeho testování, třeba v 70. letech, na začátku nebo polovině 70. let, ale to si spíš nemyslím, protože v té polovině 70. let přichází na řadu TR-3B a ty cesty v čase už byly potom spuštěny po úplně jiné linii. Jo, právě po té linii TR-3B a potom zase dalších více sofistikovanějších objektů. Jo. Takže tolik k tomu Kexburku. Už máme docela dost hodin. No, právě. Jestli tam máš nějaké dotazy, tak zrovna jsem chtěl, počkej, Jardo, já to udělám takto. Mám tu nějaký dotaz, na který by asi bylo dobré odpovědět, protože to reaguje na minulou paralaxu, která byla minulý týden, když jsi říkal, co se vlastně stalo nebo nestalo, jak to dopadlo s tím slunečním zábleskem. Píše posluchače Mil, když cestovatelé v čase nenarazili na návštěvu Anunnaki v roce 2022 ani na sluneční záblesk, mohl by Jarda Chvátal uvést nějaké nejnovější informace ohledně těchto událostí? Já jsem ve vztahu k tomu solárnímu, má teda ten pan tazatel na mysli, paní tazatelka, solární záblesk, předpokládám. Já nevím, ono to je tak jako tak zvláštně formulovaná ta otázka, tak zkus to tak nějak odpovědět. Já jsem o tom shodou okolností debatoval se svými studenty nyní o víkendu v rámci sobotní večerní diskuze, jako briefingu, který vždycky na mých školeních a seminářích máme. Ano. A tam jsem jim říkal některé takové aktuální zajímavosti. Jenom bych chtěl tady předeslat, že to gro za poslední několik měsíců odprezentuji v rámci podzemní konference, která proběhne ve Letově. Je to pravidelná akce, která probíhá jednou za půl roku. Ale abych reagoval na tento dotaz, tak tady je především potřeba zmínit reaktibilitu lidského těla, lidského organismu, to znamená lidské homeostázy, a to jak na hrubé fyziologické úrovni, tak na vysokofrekvenční úrovni čtyř eterických těl. Je to o tom, že ta dynamika změn, jemných posunů, jemných změn v organismu, lidském organismu, nabírá na intenzitě. Ten organismus, on se musí nějakým způsobem přizpůsobit a připravit, lépe řečeno, tady na tento jev, na jev solárního záblesku, což vyžaduje poměrně obrovské množství energie. A ten organismus tu energii nutně potřebuje, protože na rozdíl od jiných účastníků tady tohoto našeho planetárního přírodního systému, nebo toho ekosystému, ta příprava na ten solární záblesk neprobíhá autonomně, neprobíhá spontánně, takovým spontánním způsobem, přirozeným způsobem, ale tím, že jsme hodně vytrženi z té planetární jaksi matrice přírody, tak si v mnoha ohledech musíme pomoct ručně sami, a nebo samozřejmě to tělo, to stojí potom hodně energie. A ta energie potom asi někde chybí. A vzhledem k tomu, že díky tomu lidé ve zvýšené míře o větším počtu mohou, a ono se ukazuje, že tomu tak asi bude, trpět dlouhodobou chronickou energetickou nedostatečností. A to je potíž v tom, která spočívá v tom, že jaksi tomu organismu může chybět energie na tu přestavbu, na té mikromolekulární úrovni těch některých komponentů a systémů v těle. A potom samozřejmě takový jedinec nebo takové skupiny lidí můžou hůře snášet průběh potom toho samotného jevu. Jo. Takže to je taková aktualita, jedna velice důležitá, stavující se tedy k lidskému tělu v rámci solárního záblesku, a která jaksi nás nabádá
k tomu, abychom si dali velmi záležet v rámci toho svého každodenního způsobu života na tom, abychom dokázali svému vlastnímu organismu dokázali zprostředkovat dostatečné množství energie. Ten organismus, ten náš organismus v současné době potřebuje mnohonásobně více energie než před několika lety třeba. No, a už vůbec nemluvím o době před 10 nebo 15 lety. Ty energetické nároky na náš organismus jsou mnohonásobně větší, několik řádů větší. A k tomu je samozřejmě potřeba přizpůsobit životní styl a další věci s tím spojené. Já tu mám telefon, Jardo, takže já ho vezmu. Jste ve vysílání, nyní můžete mluvit, prosím. Dobrý večer, pánové. Tady je zase Petr od Opavy. Musím poděkovat zase za velmi pěkný pořad, tak jako poslední dobou. A mám jeden dotaz na pana Chvátala, který nesouvisí přímo s tím, co se dneska projednávalo, ale má to velkou spojitost právě s tím Polským Slezskem. Já vím, protože se o to hodně zajímám, že tam je spoustu zajímavých věcí v tom Polském Slezsku. Jsou tam obrovské prostory, kde se kdysi vyrábělo, jsou tam dlouhé chodby, dosud neprozkoumané, ale mě zajímá jedna jediná věc, jestli o tom pan Jaroslav něco víc než znám já. Jedná se o zlatý počonk, čili zlatý vlak, který by tam měl být někde schovaný a který už mnohokrát Poláci našli, ale nikdy ne úplně do opravdy. Jestli o tom něco pan Chvátal ví, velmi rád bych si poslechl. Moc děkuju a hezký večer ještě. Nashledanou. Nashledanou. Tak ano, děkuji za tento dotaz. Ano, ten dotaz se skutečně vztahuje k oblasti Polského Slezska. Ono to tady proběhlo i mainstreamem u nás svého času. Tuším, že se tomu věnoval mainstream loni, v loňském roce, nějakou dobu. Kdy tedy, pokud si to dobře pamatuji, ty informace hovořily o tom, že skupina polských badatelů se dostala k indicím, k informacím, které jaksi, které jako údajně velice relevantního charakteru, které měly dovést ty výzkumníky na místo, kde by se ten podzemní, jako ten vlak v tom podzemí s tím zlatem měl zcela určitě a zcela jistě nacházet. Pak následovalo několik takových zmatečných dní, kdy ty informace byly poměrně dost chaotického rázu a zhruba po 14 dnech se začaly potom objevovat informace, že to bylo všechno, že to byl hoax, že se nic nenalezlo, že se nic nenašlo a že tak jako v některých případech předtím holt ti výzkumníci, ti badatelé se nechali jaksi ošálit, nachytat, měli k dispozici prý údajně informace zkreslené a informace, které se nezakládaly na pravdě. Já jsem se tady této kauze osobně moc nevěnoval, se přiznám, nějak jsem se v tom zvlášť neangažoval, ale jelikož mám několik poměrně dobře fungujících spojení nebo kontaktů v Polsku, tak se ke mně pár takových zajímavostí dostalo. Především to, že o to místo konkrétní se začala souběžně tenkrát poměrně intenzivně se začala zajímat polská kontrarozvědka a údajně v podstatě tam ty civilisty vyhnali tam odsaď a
to místo bylo znepřístupněno, ta lokalita byla znepřístupněna veřejnosti a měl se tam dělat nějaký specifický uzavřený výzkum. Nechci říkat utajený úplně, protože ono to v polských sdělovacích prostředcích prosáklo. Tady ty informace byly k dispozici, ale byl to výzkum, který byl, jakoby, do kterého byla zaangažována armáda, nebo zpravodajské služby polské armády a civilní zpravodajské služby Polské republiky a ten prostor měl být údajně uzavřen před veřejností. A tím pádem samozřejmě jaksi nezávislý tok dat vyschl a víc k tomu nevím. Já když jsem se díval na to místo, kde by ten údajně ten zlatý poklad se měl nacházet, tak zase na základě vědomosti a informací, které mám k dispozici, bych tomu dával tak 20%. Že tam něco takového je v těch místech. To, že obecně v oblasti Polského Slezska něco takového bude, tak ta pravděpodobnost je, bych řekl, 85%. Hmm. Ale že by to bylo zrovna v těch místech, kde jak bylo prezentováno, tak tomu moc nevěřím. Hmm. Já osobně se domnívám, jsem trošičku možná skeptik, ale domnívám se, že to místo už bylo v tichosti a potajinu dávno lokalizované a mimo pozornost veřejnosti, pakliže se bylo něco nalezeno, tak to už dávno bylo pacifikováno, vyzvednuto a skončilo to ve Spojených státech. Kde jinde. Máme tu další telefon, už poslední dneska, takže hezký večer své vysílání, prosím. Dobrý večer, já volám zo Slovenska a chcel bych vám reagovat na to, co povedal pan Chvátal na začátku o tom americkom pedofilovi. Ano. Tak u nás na Slovensku vlajková loď denník SME zverejnil, ja som to teda nečítal, lebo ja by som to čítať nemohol, ano. Viac, že to bolo viac článkov, mm-hmm. ktorých obhajovali pedofíliu. To vrchol nehoráznosť, už im nestačí LGBT, už obhajujú pedofíliu. Denník SME. Ano, já jsem o tom slyšel a děkuju za tuto připomínku a pozdravím na Slovensku, prosím. A slyšel jsem o tom a zaráží mě spíše to, ale možná se mýlím, ale přeci toto je trestné. Jako jakákoliv obhajoba takovýchto věcí by měla být trestná oficiálně, že někdo nepodal prostě trestní oznámení na to příslušné médium. Jako jo, to si divím. No tak už jsem čítal, na internete hovorili, že čo robí generální prokurátor a z ľudové strany naše Slovensko nejaký, to nespomeniem si, už podal na to trestné oznámení. Jo, podal, jo. Ale víte co, toto je velice důležité sledovat a na toto upozorňovat, protože toto jsou totiž pokusy. Ono to souvisí s tím Carnegieho jakýmsi paradigma, taková teorie, ten Carnegieho plán. Carnegieho. Jsou to pokusy testovat společnost, kolik toho je schopna akceptovat, přijmout. Ano, to jsou ty balonky, které se vypouštějí. Ano. A reaktibilitu vlastně testovat reakce společnosti. A na toto je potřeba reagovat jednoznačně. Prostě jakmile by společnost nereagovala, tak by to bylo špatné. Jo? A podle mého názoru, toto je testování. Jo? A je dobře na tohle upozorňovat. Dobře. Fajn, díky moc. Mějte se moc krásně. Děkujem, dovidění, já do počítě. Naschledanou. No Jardo, a my máme 23 hodin, 2 minuty. No a to znamená, že dnešní pořad se nachýl ke konci. Vlastně je už na konci. A já se s tebou krásně jenom rozloučím a s posluchači. Ale nejdřív to udělej ty.
tak nám to zase, Pavle, pěkně uteklo, viď? Ano, ty dvě hodiny, ale já jsem byl moc rád, že jsem tě mohl slyšet zase po týdnu, že jsem mohl slyšet tvůj hlas a vidět tě a samozřejmě bohužel diváky a posluchače až na tazatele jsem neslyšel ani neviděl, ale věřím, že ty dvě hodiny trávily s námi, za což jim samozřejmě děkuju a děkuji a velice si toho vážím, protože já si myslím, že pozornost ze strany našeho diváctva je důležitá a snad ty naše pořady veřejnost zajímají. Takže děkuji určitě ještě jednou a těším se zase naslyšenou a neviděnou za týden. Ano, jak tak tež. Já musím ještě říci, že zítra máme pořad samozřejmě pravidelný opět s Mírou Zelenkou, mimo jiné samozřejmě, ale vy dál poslouchejte Svobodný vysílač, neboť stále k vám přichází s novými a s novými věcmi. Mějte se krásně, hezkou noc, nashledanou. Taky, Pavle, nasánou.